Historie západočeské energetiky se píše již od roku 1919. Po celou dobu své existence se zabývá nákupem, výrobou, distribucí a prodejem elektrické energie, řízením odběru elektřiny a výstavbou energetických zařízení. Toto původní poslání naplňuje i dnes a svoji nabídku stále rozšiřuje o další nové produkty a služby. Realizuje prodej elektřiny koncovým zákazníkům od domácností až po ty největší průmyslové odběratele. Se svojí nabídkou oslovuje i další zákazníky mimo západočeský region. Vlastní a spravuje více než 21 000 km vedení a dále řadu moderních energetických distribučních zařízení. Zabezpečuje přenos elektrické energie po sítích velmi vysokého i nízkého napětí. Převážnou část elektrické energie nakupuje od největšího českého výrobce, společnosti ČES. K dalším významným dodavatelům patří Plzeňská energetika a Plzeňská teplárenská. Propojení s přenosovou soustavou 400 a 220 kV zajišťují tři základní uzlové rozvodny – Přeštice, Vítkov a Chrást. Zde je elektřina transformována a dále rozváděna po celém území západních Čech. Méně podstatná co do množství, ale významná co do důležitosti pro životní prostředí, je elektřina z malých vodních elektráren, které jsou buď ve vlastnictví jednotlivých podnikatelů, nebo jsou provozovány západočeskou energetikou. Elektřina z těchto zdrojů se stala základem nového produktu nazvaného zelená energie. Svůj vztah k regionu západočeská energetika vyjadřuje svojí bohatou sponzorskou činností. Její podpora směřuje především do oblasti regionálního zdravotnictví a sociální péče. Již několik let úzce spolupracuje s fakultní nemocnicí v Plzni, kde pomáhá budovat špičkové kardiochirurgické pracoviště a pediatrické oddělení dětské kliniky. Současně spolupracuje i s nemocnicemi v Klatovech, Karlových Varech a Domažlicích. Pro budovu Fondu ohrožených dětí financovala tepelné čerpadlo, pomáhá celé řadě domovů důchodců, ústavům sociální péče a řadě nadací. Rovněž podpora školství patří k preferovaným oblastem sponzoringu. Jedná se například o společné projekty s Plzeňskou konzervatoří nebo Západočeskou univerzitou. Stranou nezůstává ani kulturní scéna. Ve spolupráci s městem Plzeň podporuje divadlo J.K. Tyla, podílí se na pořádání festivalu Smetanovské dny nebo na akcích jazz, struny a divadlo na ulici. Společně s biskupstvím plzeňským se západočeská energetika zapojila do záchrany významné historické památky evropského významu, jakou je poutní kostel Panny Marie v Nicově nebo klášter v Teplé. Významná pomoc patří i plzeňské zoologické zahradě. Její obliba a návštěvnost neustále stoupá. Západočeská energetika postupně naplňuje svůj cíl stát se nejvyhledávanějším dodavatelem energetických služeb v České republice. Dbá proto nejen na kvalitu distribuce elektřiny, ale nabízí zákazníkům především profesionální a komplexní řešení jejich energetických potřeb. Otevření trhu vnímá západočeská energetika jako výzvu a snaží se zúročit svoje dlouhodobé zkušenosti a pečlivou přípravu na nové podmínky. Jako součást skupiny ČES buduje obchodní značku Duhová energie. Její úlohou je představit ucelenou nabídku moderních produktů zákazníkům v celé České republice. Duhová energie je díky skupině ČES u vás doma a je výhodnější. Společnost trvale dosahuje vynikajících hospodářských výsledků. Jsou založeny především na úspěšné obchodní činnosti.
Přestože západočeská energetika má druhý nejmenší podíl na českém trhu s elektřinou, patří dosahovanými výsledky hospodaření na přední místo ve srovnání s ostatními energetikami. Špičkových parametrů dosahuje především u tvorby čistých peněžních toků a stejně tak i v ukazatelích rentability. Západočeská energetika je akciovou společností. V roce 2003 se stala součástí skupiny ČEZ a mohlo tak dojít k dalšímu zefektivnění celé řady procesů. Dříve používaná zákaznická segmentace se řídila výhradně technickými parametry. Dnes se však západočeská energetika snaží respektovat skutečný význam a obchodní přínos zákazníka. Zohledňuje proto energetické potřeby na všech jeho odběrných místech zároveň. Díky tomu je schopna každému poskytnout patřičnou péči. Nejvýznamnější zákazníci mají trvale k dispozici svého vlastního obchodního zástupce. Ten je specializován podle průmyslového oboru podnikání zákazníka tak, aby mu mohl být vždy kvalifikovaným partnerem. Obchodní nabídku mu tak může individuálně přizpůsobit. Tento osvědčený způsob obsluhy významných zákazníků se v západočeské energetice uplatňuje již několik let. To představuje nemalou výhodu při přípravě nabídek pro potenciální zákazníky na otevřeném trhu. Zákazníci z řad menších podnikatelů a domácností, kteří preferují osobní kontakt, mají k dispozici regionální obchodní kanceláře. Zde si mohou vyřídit vše na jediném místě, v klidu a příjemném prostředí. Novou kvalitativní úrovní v poskytování služeb je zákaznický servis. Zákazníci mohou řešit své požadavky týkající se elektřiny telefonicky v pohodlí svého domova. Provoz zákaznického servisu není omezen ani o sobotách, nedělích či svátcích a zákazníkům se zde věnují kvalifikovaní operátoři, kteří mají k dispozici vždy aktuální informace o stavu jejich obchodního případu. Západočeská energetika se zaměřila i na spolupráci s dalšími dodavateli energií. Se Západočeskou plynárenskou začala poskytovat některé společné služby. To přináší zákazníkům výhody především ve zjednodušeném jednání. Příkladem je společné využívání obchodních kanceláří, call centra nebo realizace společných odečtů měřidel elektřiny a plynu. Speciálním komunikačním kanálem je informační a poradenské centrum západočeské energetiky. Zde se nabízí návštěvníkům bezplatné poradenství v oblasti efektivního využívání elektřiny. Na pravidelných tematických výstavách nebo seminářích se můžete seznámit s novými způsoby ekonomického vytápění, ohřevu vody i s novinkami mezi elektrospotřebiči. V informačním a poradenském centru probíhá také ojedinělý výchovně vzdělávací program pro žáky základních škol. Snahou je doplnit teoretické znalosti ze školní výuky o praktické zkušenosti a podpořit tak vznik správných návyků při hospodárném a ekologickém užívání elektřiny. V oblasti moderních forem komunikace hraje důležitou roli internet jako informační, komunikační a zároveň prodejní kanál. Již několik let jsou v provozu webové stránky společnosti na adrese zce.cz. V poslední době byla navíc zprovozněna nová komerční doména zapnienergie.net.cz. Je určena široké veřejnosti, odborným skupinám a obcím, poskytuje specializované informace pro energetiky velkých firm. Komplexní nabídku nových produktů celé skupiny ČEZ můžete najít na webové stránce duhovaenergie.cz. Pomocí řady interaktivních aplikací je možno se západočeskou energetikou rychle a efektivně komunikovat právě prostřednictvím internetu.